Cheb bude žalovat Německo. Ze Sokolova do Kynšperku po nové cyklostezce. Jaká bude cena tepla v příštím roce? Získají v Sokolově dotaci na administrativní budovu Sotesu? Město Cheb chce zažalovat u Mezinárodního soudu německý stát. Důvodem je podle vedení města skutečnost, že nemůže nakládat se svým bavorským lesem, včetně hájenky u Tirschenreutu. Město hodlalo prodat hájenku jejím současným nájemcům, manželům Kunzovým. Německý katastrální úřad však odmítl zapsat změnu vlastníka. To je vlastně první krok, kdy máme jasné důkazy o tom, že německá strana brání nám, abychom mohli se svým majetkem konat tak, jak uznáme za vhodné. To znamená, že teď my podáme žalobu a uvidíme, jakým směrem se to bude vyvíjet. Platí totiž zákon z roku 1965, který znemožňuje městu se svým majetkem nakládat a disponovat výnosy z něj. Špatně je to, že tady není vůle z německé strany tento zákon zrušit nebo narovnat tu situaci tak, aby město Cheb mohlo se svým majetkem nakládat. My ten les třeba prodáme, zůstane majetek na německé straně, my budeme mít prostředky a bude klid, ale jak je vidět, tak německá strana zatím nemá vůbec nějakou tendenci to vyřešit. Historický majetek města na území spolkového státu, mezi který hájenka patří, tvoří dalších více než 600 hektarů lesa. Majetek tak spravuje německá strana, ale podle města informuje nedostatečně o své činnosti. Poslední přehled získali chebští před 6 lety. Teď to vypadá, jako kdyby německá strana udala embargo na veškeré informace, takže my ani nevíme, jak se s naším majetkem zachází, ale je tady předpoklad, že se s ním zachází dobře. Celková hodnota majetku města Cheb v Německu je přitom pravděpodobně dost vysoká. V roce 2000 nabídla bavorská strana v přepočtu okolo 60 milionů korun. Další prostředky by měly být na kontě s výnosy za hospodaření. Skoro 16 kilometrů kvalitní cyklostezky bylo slavnostně zprovozněno mezi městy Sokolov a Kynšperk. Trasa je součástí páteřní cesty Karlovarským krajem, která kopíruje tok řeky Ohře. Původně měl být úsek hotov na jaře, ale vzhledem k problémům s přeložkou kabelu u železniční trati byl dokončen o celých 8 měsíců později. Počasí cyklistům při zahájení provozu cyklostezky přálo. Start byl v Kynšperku a 50 účastníků si projela celý úsek. Co za výhody přinese nová stezka pro obyvatele regionu? Určitě možnost lepšího sportovního vyžití, protože budou jezdit po komunikaci mimo silnice, kde nebudou jezdit auta, neměly by se tam objevovat ani jiné motorové prostředky. Cyklostezka je široká 3,5 metru a má jen malé převýšení. Je tak vhodná nejen pro cyklisty, ale i pro jízdu na inline bruslích. Zprovozněný úsek stál celkem 100 milionů korun. Vše platil stát prostřednictvím Fondu pro zahlazování následků těžby. Úsek ze Sokolova do Kynšperka bereme jako začátek celkové cesty až do Chebu. Sokolov byl nositelem úkolu, čili kontaktoval všechny zúčastněné starosty a majitele pozemku až do Chebu. Řídil přípravu územní, jak stavebního povolení, tak územního rozhodnutí. A v tuto chvíli je celý úsek připraven k realizaci až do Chebu. Původně měla být cyklostezka jen jako zpevněná v Šotolině. Po zkušenostech z jiných míst, kde cyklostezky využívají i maminky z kočárky, se rozhodlo pro lepší, ale dražší asfaltový povrch. Samozřejmě ten projekt, který je 8 až 9 let starý, tak by z dnešního pohledu určitě doznal drobných úprav. Našli bychom lepší možnosti, jak propojit jednotlivé části. Ku příkladu most na Medard, který jsme tenkrát neočekávali, že bychom mohli získat do svého vlastnictví, byl plánován ke zbourání, takže teď by určitě bylo lepší jezdit do Citic proti proudu Ohře na pravé straně, ale to samozřejmě v té době jsme nevěděli a když finanční úřad začal tuto stavbu financovat, tak tyto změny již nebylo možné provést. Úsek z Kynšperku do Chebu povede obcemi Mostov nebo Nebanice. Tuto stavbu ale bude již řídit kraj. Na realizaci nyní žádá o dotaci z regionálního operačního programu. Cena tepla pro domácnosti je pozorně sledovaným tématem před každou nadcházející topnou sezónou. Nejinak je tomu i nyní. V Chebu vyrábí a dodává teplo společnost Terea, jejím společníkem je město. Na nedávné valné hromadě bylo rozhodnuto o koupi teplárny v Aši. Tímto krokem se stala Terea největším odběratelem plynu v regionu. Může proto dosáhnout lepších podmínek při jednání se Západočeskou plynárenskou, která jí dodává plyn. Z tohoto důvodu
a to je zajímavé pro koncové odběratele tepla, čili i pro domácnosti, jsme byli ujištěni, že pokud nedojde k nějakému skokovému nárůstu plynu, řekněme o více než 10% v průběhu příštího roku, tak zcela jistě nedojde k navýšení ceny tepla pro koncové odběratele během příštího roku. Cena tepla je v Chebu oproti Sokolovu vysoká. V současné době se pohybuje na úrovni 575 korun. Rozdíly v cenách jsou dány lokálními podmínkami. Výhodu mají tam, kde je například subjekt, který produkuje velké množství odpadního tepla. Což je právě příklad Sokolova, protože jestliže je tam Tisová, jejíž hlavním předmětem činnosti není výroba tepla, ale při jejím činnosti to teplo vzniká a pro ně je pouze odpadní, pak ho samozřejmě můžou prodávat podstatně levněji než subjekt, jehož hlavním předmětem činnosti je vlastně to teplo vyrábět, což je případ Chebu. My tu žádného velkého výrobce, který by měl jako odpadní produkt teplo nemáme, takže bohužel si to teplo musíme vyrábět a z toho důvodu je logicky dražší. Zvýšené náklady na vytápění však kompenzuje zlepšení stavu životního prostředí, které se v Chebu po odstavení kotelen na tuhá paliva značně zlepšilo. Je sice pravda, že lidé mají krátkou paměť, nicméně i já jsem schopný ještě si trošku pamatovat, že před x lety, když napadl sníh, tak za 3 dny byl prostě černý na povrchu, protože prostě byl poměrně velký spad spálení tuhých paliv, že prostě když se šlo v Chebu na Starém Městě, tak v těch uličkách se prakticky, pokud ještě k tomu byla nízká oblačnost a mlha, nedalo dýchat. Mezi nešvary patří zvláště v okrajových částech města pálení nepovolených paliv, jako jsou plastové lahve nebo gumy. Město hodlá tyto přestupky intenzivně řešit. Budova ve tvaru kvádru, která bude porostlá zelení, tak by měla vypadat nová administrativní budova Sokolovských technických služeb SOTES. Podle připravených plánů by neměla výstavba stát více než 70 milionů, přičemž 15 milionů z této částky by si vyžádala instalace střešních fotovoltaických kolektorů. Vzhledem k tomu, že stávající administrativní budova, dá-li se to vůbec tak nějak nazvat, je z 80. let a od té doby nebyla nějak modernizovaná. Jedná se v podstatě o na sebe naskládané buňky. Rozhodli jsme se vzhledem k tomu, že SOTES bude i nadále základní servisní organizací pro město Sokolov, požádat o dotaci na výstavbu nové administrativní budovy. Nová budova by se měla nacházet přímo u vchodu do areálu. V současné době má organizace přes 100 zaměstnanců. V této budově bude veškeré zázemí jak pro administrativu, která v případě SOTESu je téměř minimální, tak především pro dělnické profese, které budou mít šatny, koupelny a další sociální zázemí. Dotace by mohla pokrýt na nejvýš 40%. Je to dáno charakterem projektu, kdy administrativní stavba je určená k podnikání.